Parkovací asistent pomáhá při manévrování směřením vzdálenosti mezi vaším vozidlem a překážkou, k čemuž využívá ultrazvukové snímače v náraznicích. V závislosti na modelu vozidla systém detekuje překážky před vozidlem, za ním a vedle něj. Systém vás upozorňuje zvukovými signály, jejichž frekvence se zvyšuje s přibližující se překážkou a přechází v nepřerušovaný zvuk, když je překážka ve vzdálenosti přibližně 20 cm od boku a přibližně 30 cm od přední nebo zadní části vozidla. Své okolí můžete vidět rovněž na centrální obrazovce systému OpenAir Link. Zelené oblasti znázorňují, že překážka je v určité vzdálenosti, když změní barvu na oranžovou, znamená to, že se přiblížila. Při přiblížení do vzdálenosti 20 až 30 cm od překážky bude znít nepřetržité zvukové varování a označená oblast změní barvu na červenou. S bočním parkovacím asistentem se ozve zvukový výstražný signál pouze, když je překážka v trajektorii vozidla. Tento systém je dostupný pouze při rychlostech okolo 10 km v hodině. Parkovací asistent se automaticky vypne při zařazení stupně P nebo N, případně kdy rychlost vozidla překročí 10 km v hodině. Zvuk se automaticky přeruší, je-li vozidlo a detekovaná překážka po dobu několika sekund bez pohybu. Stisknutím této ikony lze zvuk dočasně přerušit. Tuto funkci můžete zapnout a vypnout manuálně na centrální obrazovce systému OpenAir Link. Přejděte do světa Vehicle, vyberte Driving Assist a nakonec Parking. Nyní můžete vybrat, jaké zóny detekce překážky mají být zapnuty či vypnuty. Aktivovat nebo deaktivovat zvukovou signalizaci parkovacího asistenta, zvolit typ zvuku a nastavit hlasitost. Aby bylo zajištěno správné fungování systému, zkontrolujte, zda ultrazvukové snímače nejsou zaneseny nečistotami, například blátem nebo sněhem. Doporučujeme vám také tuto funkci deaktivovat, pokud táhnete přívěs. Přívěs nebo tažné zařízení by totiž mohly překážet snímačům. Když systém zjistí poruchu, při každém zařazení zpátečky zazní specifický zvukový signál a na přístrojové desce se objeví zpráva Parking sensors to be checked. Parkovací senzory je třeba zkontrolovat. Kvůli vyřešení tohoto problému se obraťte na zástupce společnosti Renault. Uvědomte si také, že toto je pomocný systém a že nenahrazuje trvalou pozornost vás jako řidiče. Vždy si musíte dávat pozor na náhlé události, které by mohly nastat během provádění manévru.